na každém konci budu zdravit a loučit se. Tak, já vítám u replayu, který mi posílá hráč Sniper One. Dneska tu máme jednu řežbu s americkou desítkou zásobníkovou T-57 Heavy. Dle snajprova vkusu počmáranou opět do klaunské kamufláže. A hurá do bitvy. Jediný komentář k začátku, co mě napadá, že prostě víc než tři znaky tam snajpře fakt nedostaneš, ať se snažíš, jak se snažíš. A pomaličko nám to nabíjí a snajpr drandí na klasický flank. Tam je z těch heviny vstříc různým tím IS-7, Super Conquerorům a podobným věcem. Přátelé drandí zadní cestou, zatím všichni spotnutí. A je možný, že by jim tady sniper mohl padnout do boku, koukám, že tam je ještě metko jedno desítkový, ještě aby nebylo desítkový, když je to full desítková bitva. A máme tady jednu IS-7, naprosto ideálně bokem, jedna, druhá nad pásy. A IS-7 vymazaná, prostě raz, dva, tři, čtyři a zmizel. No, já osobně bych se bál, že tady na mě někdo vlítne, ale oni tam jsou v podstatě jenom 907 někde ještě respotnutá a ty TDčka. Tak krásně si to načasoval Pantáta v Type 5 Heavy. Počkal sympaticky, až sniper nabije. Ukázal mu bok, včetně palivový nádrže, plápolá, nechal si nasázet celý zásobník, no hotovo, vymalováno, nabouchaný na dva zásobníky 4000 s takovým krásným bonusem, no, z mý strany čistá závist spíš než obdiv, ale fajn, protože já s 57 jsem hodně smutný, většinou končím klasicky noobsky po prvním zásobníku. Tady se nechal jednu dát s tím, že akorát mu vyjde nabití a dozad vysází německou heavy desítkovou, relativně novou, a do spodku 7 poslední, a teď se musí někde skovat. Ideální skovávačka je mrtvý Japonec, protože za zápasníka sumo se prostě schovává dobře. Ještě vůbec nemá nabito, ještě to bude chvilku trvat. A už sebevědomě vyjíždí. Je snad tuším první, dva, trošku, tři smolný náboje z tohoto zásobníku, který neprošly. A za to důkladně nakoupil. Tady se nám karta trošinku obrátila a jedeme dál. Aby tak jako zajímalo, který ty náboje tam vlastně, první, druhá, ramink, netřeba dostřelovat, který ty náboje tam vlastně má. Klasický APčka, když může být, určitě na to, co zatím střílel, tak by mělo stačit. A probíjet švédečko, jestli se bude úhlovat, o to se postarají jeho kamarádi, tady je vítanější kořist. A pokud bude takhle hezky stát na těch pásech a čekat, než si sniper nabije. Jedna, druhá, třetí, ahoj, hotovo, vymalováno. 8500 nabouchanejch a nabíjí ještě jeden klípek, už toho moc nezbývá, uvidíme, jestli si z těch zbývajících 3500 HP, či dokáže ještě ukousnout. Bitva v podstatě rozhodnutá,
definitivně během 4 minut, teď už je jenom dočišťovací operace, když bude hodně do nouze, tak si pořád ještě může nechat od toho prasete jednu nandát, měl by to přežít. Nechal si ji nandát a jen tak za to proměnil zbytek zásobníku. Máme tam lehoučce přes 9 a teďko zresetovali a bezpečně dočistili zbytek týmu. Tady už se chlubí svým teammateům v chatu, svýma výsledkama. A já se takhle překliknu a určitě vás budou zajímat výsledky, tabulky. Takže tadyhle Emečko tam je, velká ráže samozřejmostí. A druhý screen, který tady nabídnu, je týmový výsledek. A poslední, koho by zajímali podrobnější bitevní výsledky, tak takhle. A ten poměr vystřelených a probitejch hovoří sám za sebe. Snipře moc pěkný, já na takovýhle věci jenom zírám. Se svýma křivěma rukama jsem zvyklý na výsledky o 1/10 čárku nižší. Takže gratulka, moc pěkný, děkuji za reply a zatím se loučím a pápa. Tak, to by byl první.